Se studenty povídám především o nezávislosti, o tom, jaké má klady a jaké má případně zápory. Potkal jsem mnoho učitelů, kteří toužili potom předávat žákovi to, co oni považovali za důležité, ať už po stránce vědomostí, tak po stránce nějakého postoje k životu. Pochybuji, že se mi podaří být tak dobrý, jako byl třeba můj profesor Halík Petrusek Bělohradský. Já poslouchám hlavně rokovou hudbu a jako scenárista poslouchám a mám hodně rád heavy metal, protože mě žene kupředu. Já jsem se kdysi rozhodl jako scenárista, že budu pracovat jenom na tom, co buď podle mého názoru má nějaký smysl, anebo mě to baví. Asi největší úspěch bylo to, že jsem natočil první celovečerní film. Jmenoval se ten film Choking Hazard a strašně moc mi pomohl Jaroslav Dušek a Honza Dolanský, co se týče herectví, protože se mnou měli trpělivost. Když se řekne láska, tak se mi vybaví rozvod, vybaví se mi do dneška skvělý vztah s mojí ex -manželkou a skvělý vztah se synem 12 letým Matyášem. Já se cítím šťastný i mrvére, protože jsem se tak rozhodl. Kdybych nezačal psát scénáře, tak si myslím, že bych se stal hercem. <laughs> Já jsem na základce jednakrát bavil třídu a na druhou stranu jsem psal krátké komediální povídky. Vystudoval jsem žurnalistiku a dlouhou dobu jsem jenom o filmech psal jako novinář. Studium není ztráta času a člověk nikdy netuší, co bude dělat za dalších pět, deset, dvacet let.